Dobrý den, já jsem Libor Miller a jsem rád, že vám můžu představit náš projekt Scout, na kterém pracujeme společně s mým kolegou Ondřejem Gamanem. Nicméně, co to vlastně ten Scout je? Tak je to trackovací zařízení pro sportovní účely. Má to sloužit hlavně pro organizátory různých akcí, jako jsou dětské tábory, nebo různé maratony, nebo podobné akce, kde se hodí znát polohu jednotlivých účastníků. Protože se nezřídka stává, a máme s tím oba dva docela zkušenosti, že některý z účastníků se zatoulá a hledá se a není to příjemné ani pro organizátora, ani pro toho samotného účastníka. A proto jsme vymysleli řešení a navrhli jsme zařízení, u kterého jsme dbali jak na velikost, tak na nízkou spotřebu, ale zároveň, aby bylo schopné kontinuálně odesílat data k nám nebo případně k nějakým organizátorům. No a jak to vlastně funguje, si ukážeme teď. Naše koncové zařízení tedy odesílá data k operátorovi přes jeho věže, přes síť Narrowband. Tato síť je součástí LTE pásem, takže je dostupná téměř všude po celé České republice, tedy všude tam, kde je dostupné LTE. Operátor už to dále přesouvá ty data k nám na server, kde se data zpracovávají a ukládají. A samotná data si potom koncový uživatel bude moct zobrazit ve webovém prostředí. Když jsme si představili řešení, tak si můžeme říct něco dále o hardwareu zařízení. Hlavní komponentou je mikrokontroler PIC32 od firmy Microchip. Dále zde máme modul Quectel BG770, který nám zajišťuje funkci GPS a GSM. Následně je zde senzorika, gyroskop, magnetometr a tlakový senzor. Senzorika funguje na sběrnici I2C a modul Quectel funguje na sběrnici UART. Dále něco o softwaru. Z důvodu kombinovaného modulu, teda GPS a GSM, tak jsme se rozhodli vytvářet vlastně kód a firmware zařízení na architektuře FreeRTOS. Programujeme to v softwarovém prostředí MPLAB, který je přímo od výrobce čipu, tedy Microchip. Možná se divíte, proč jsme právě venku, avšak tímto jsme chtěli demonstrovat funkci našeho zařízení. Naše zařízení mám v kapse a nyní se přesuneme dovnitř, abychom si ukázali, jak to vypadá ve webové aplikaci. No a nyní si již z pohodlí vnitřních prostor můžeme zrekapitulovat naši cestu, když jsme začali z jedné strany budovy, celou budovu jsme obešli a zařízení jsme vypli. Toto už je finální webová aplikace, ke které má přístup ten koncový uživatel, kde se přihlásí, popřípadě zaregistruje. Zaregistruje tam i své zařízení podle ID a už si může zobrazovat data, která patří k jednotlivým zařízením. No a když už se blížíme ke konci videa, tak bych rád zrekapituloval celý projekt, co se povedlo, co se nepovedlo, co se nestihlo a co bude dál. Začal bych od toho, co se tedy povedlo. Tak, jak můžete vidět, tak celý ekosystém jsme zprovoznili. Zařízení přijímá polohu, odesílá ji skrze síť Narrowband a koncový uživatel si už polohu může zobrazit ve webové aplikaci. Dále, co se povedlo, tak byl design samotné PCB desky, protože se nám ji podařilo zprovoznit hned na první pokus. K tomu, co se tedy nestihlo nebo nepovedlo, tak zatím jsme neimplementovali všechny možné low power módy, takže s každou aktualizací se výdrž baterie zařízení rapidně zlepšuje. Co bych dále řekl, co se nepovedlo implementovat, tak byl barometr a fall detection, na tom se opět dále pracuje a chceme to v budoucnosti zpřístupnit a zprovoznit. To je asi vše k tomuto videu. Jsem rád, že jste se dívali a těším se, že se uvidíme živě na technické olympiádě. Life could be a dream. Do, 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 shaboom. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom, and open we'll meet again. Boom, ding dong, ding dong, a lang, a lang, a lang. Oh, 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 pip, a bip, a do, a dip. Oh, life could be a dream. If only all my precious plans would come true. If you would let me spend my whole life loving you, life could be a dream, sweetheart.